Čau lidi, dnešní video bude o něčem trochu jiným, než jste na tomhle kanále zvyklí. Nebude to kompilace, ale bude to recenze autokamery, abyste ty blbce na silnicích měli čím nahrávat. Od firmy Navitel jsem dostal model R600 a sdělím vám své pocity z autokamery a její výhody a nevýhody. Na začátek se podíváme na obsah balení. Na kameru za 2000 Kč je příslušenství dobré. Osobně, co mě nejvíce zamrzelo, je absence přísavky na sklo. Naštěstí Navitel v balení dodává dvě základny, které mají oboustrannou pásku. Ta se nalepí na sklo a držák se do ní může zasunout, takže určitá přenositelnost kamery tady je. Napájecí kabel má 3,5 metru, takže lze v pohodě táhnout okolo čelního skla, aby nepřekážel ve výhledu. Když se poté zaměříme na nastavení, tak zde jsem byl velmi mile překvapen. Kamera disponuje jednoduchým rozhraním, které je v češtině. Jednotlivá tlačítka na kameře jsou velmi intuitivní a dělají to, co byste od nich čekali. Samotné nastavení kamery trvá v řádu sekund, maximálně pár minut. Ke kameře bohužel není žádná mobilní aplikace, ale zrovna u této kamery to nijak nevadí. Zpracování kamery je plastové a odpovídá ceně. Co se mi líbí, tak je možnost SD karty o velikosti až 256 GB, na kterou by se mělo vejít až 40 hodin záznamu, což je opravdu hodně. Já použil SD kartu o kapacitě 32 GB a na kameru se vešlo zhruba 5 hodin záběrů a točil jsem při maximálním možném nastavení, tudíž Full HD 30 fps. Během mého povídání jste se mezi tím mohli dívat na to, jak kamera natáčí. Výsledný záznam se mi zdá jako velmi dobrý, avšak vy uvidíte o něco horší kvůli YouTube kompresi. V pravém dolním rohu je jméno kamery, datum a čas, přičemž nic z toho nejde v nastavení vypnout. Zvuk si myslím, že je také v pohodě, avšak ten se nejlíp pozná podle toho, jak je slyšet trubka. Bohužel jsem neměl k dispozici cenově přímého konkurenta, tak pro porovnání videa použiju svou dosavadní kameru, kterou jsem zhruba před rokem pořizoval za cca 3000 Kč. Na závěr jsem si nechal samotné nevýhody autokamery, na které jsem narazil v průběhu testování a je dobré o tom vědět. Můžete si nastavit délku jednotlivých klipů, avšak když si chcete uzamknout záběr, tak si uložíte tu danou 3 minutu například. A když se stane nějaká situace v čase 2:55 jednoho klipu a vy si to uložíte o 10 sekund později, tak si uložíte následující klip a záznam se situací se vám neuloží. Toto mi přijde opravdu nešťastně vymyšlené, protože tak můžete přijít o nějaké zajímavé záběry.
Jako malé mínus by mohlo být to, že když si kameru připojíte přes USB kabel k počítači, když si přetáhnete záběry, tak si nepřetáhnete nic. Kamera tohle totiž nepodporuje a abyste dostali záběry do počítače, tak musíte použít čtečku microSD karet a do té kartu vložit. Při stříhání tohoto videa jsem si ještě všimnul, že jednotlivé záběry, pokud je spojíte dohromady, tak na sebe přesně nenavazují, ale naštěstí žádná část nezmizí, pouze ji máte v obou klipech. Celkově jsem z kamery mile překvapen a za cenu 2000 korun ji mohu doporučit. Budu moc rád za vaši zpětnou vazbu, jak se vám video líbilo, nelíbilo, co by se dalo změnit a tak podobně, protože tohle není poslední recenze autokamery, která na tomhle kanále vyjde. Díky za sledování až do konce. Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte se mě zeptat v komentářích a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.